Au! Požadavky. Blitz. Volný se Přivolá tam. A chceš stačit Dobrý, dál víc? Stačí Ty vole, váš poslouchat, kolega co se se zpívá. snaží říct. Poslouchejte. Na chvíli zavřít oči. Vezmi Volný prst co si budeš chtít, hej, Vek, co si budeš přát a co budeš chtít. jak je tam Nad hlavou je můj svět. Prosím vás, odpusťte mi, takže nezůstaň ležet. On měl vextu, kámo.